Proč jsem si vybrala zrovna dobrodružnou knihu? Proč tento žánr? Miluju dobrodružství. Jako dítě jsem prolízala všechny možné půdy v okolí, samozřejmě v touze a naději, že něco najdu, něco objevím perfektního na té půdě. A později v oddíle jsem měla to štěstí, že jsem mohla zažít spousty dobrodružství a mnohdy jsme nevěděli, jestli je to hra, nebo jestli se to děje skutečně, a až posléze jsme zjistili, že to bylo všechno třeba předem pečlivě připravené, ale samozřejmě byly i dobrodružství, která nikdo nepřipravil, a přesto jsme je zažili, když jsme třeba utíkali před divočákem v lese a podobně. Svojí knížkou se snažím v dětech probudit touhu po dobrodružství, po opravdovém dobrodružství. A myslíte si, že knížkou se mi to nemůže podařit? Tak dovolila jsem si pro vás nachystat 5 úkolů, které můžete plnit vy, vaše děti, můžete to plnit dohromady a náramně se pobavit. Budu zvědavá na vaše reakce. Je to zdánlivě 5 jednoduchých úkolů, budou vám připadat banální, ale uvidíme, jak se s nimi popasujete.